Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude tady ze hry PUBG. No a já tady už tady jsem si sebral zrovna pistolku před chvílí. No skoup na ní ještě nemám, já jsem před chvílkou vyskočil z letadla. No a v dnešním díle se pokusíme dát, budeme jakože se na dobrý zbraně taky. Akorát bych rád... Takže tady přeběhneme rychle. Já se vám ozvu, až budeme mít nějakou tu základní výbavu, jo? OK lidi, tady už mám, nebo řídím, byl jsem tady s týpkem, jakože auto řídíme, no a asi se vám ozvu až při bojích, tak čau. OK lidi, no tak asi PUBG jsme teďko nedotáhli, ale dali jsme 2 killy a byli jsme 7. Co aspoň lepou, tak to dá na internetu. Jo, jen tak lidi, můžu si zahrát i Fortnite tady na počítači. Tak snad. Promiňte, že bylo tak málo záběrů, ale příští video se pokusím natočit celou hru, pokud na to nezapomeňte. To je málo z těch. Tak jo. Nevím. Tak asi tohle by bylo pro tohle video všechno, pokud se vám líbilo, můžete dát like a já se s vámi loučím zatím. Čau.